Dobrý den, vážení diváci. Vítejte na dalším ze série webinářů, které věnujeme tématu dezinformací. Dnešní díl má název Informační nástroje v hybridních způsobech válčení. Dnes veškerá legrace končí, protože si budu povídat se zástupcem velitelství kybernetických sil a informačních operací armády České republiky z oddělení přípravy, a to sice s panem majorem Oldřichem Bružou. Dobrý den, pane majore. Dobrý den, děkuji za pozvání. Taky děkujeme, že jste přišel. Pojďme na začátek možná přiblížit našim divákům, čím se zabývají kybernetické a informační síly armády České republiky a jaké jsou vaše kompetence? Tak samozřejmě nemohu mluvit příliš do detailů. Každopádně bych začal nějak historii, proč vlastně kybernetické a informační síly vznikly v armádě České republiky. Tak jak to bylo v historii lidstva, tak vlastně lidé se vždycky naučili bojovat v nějaké nové doméně. To znamená, v době, kdy samozřejmě lidé ještě neuměli létat, tak nikdo nepotřeboval jakby působit anebo válčit ve vzdušné doméně. Takže lidé bojovali většinou jenom na zemi, potom bojovali na moři, protože se naučili plout po moři. No a potom k tomu, jak už jsem nastínil, přišla ta vzdušná doména, potom se lidstvo naučilo létat výš a výš, posílat satelity, přidávala se vesmírná doména, která zase narůstá na důležitosti i v současnosti. No a v době, kdy začalo být lidstvo propojené pomocí veškerých komunikačních a informačních systémů, to znamená, vznikla úplně nějaká nová doména, informační, kybernetická, vznikl nový informační kybernetický prostor, tak samozřejmě i veškeré armády světa, jak už státu s vyspělými armádami, tak méně vyspělými armádami, tak musel reagovat na nynější nové bojiště. No a samozřejmě ani Česká republika, armáda České republiky nezůstala pozadu, a proto ze vzrůstající důležitosti kybernetické informační domény vybudovala velitelský prvek a další podřízené útvary, které právě působí v té kybernetické a informační doméně. Ještě, jak bych tomu dodal jednu věc, že je potřeba si představit kybernetické a informační síly, že jsou samostatným druhem sil a v podstatě fungují podobně, když se to dá přirovnat třeba ke vzdušným silám. To znamená, cvičíme věci, umíme věci, budujeme kapacity, ale to neznamená, že je používáme ze dne na den, tak jak někdo si rozmyslí. Je to v podstatě jako použití jakékoliv jiné zbraně, tak je možné použít to naše válčení v tom informačním a kybernetickém prostoru. Armáda České republiky je tady primárně od toho, aby se vlastně připravovala na obranu České republiky a spojenců. No a tak, jak to je u ostatních druhů sil, tak se prostě připravujeme a jsme připraveni bránit Českou republiku a spojence. A náš je prostě máme na... My máme za úkol se pohybovat v tom informačním a kybernetickém prostoru. Děkuju. My víme, že se vlastně specializujete na informační operace, na hybridní válčení. A to je vlastně dnešní téma, které je hodně specifické, protože dosud jsme se věnovali dezinformacím jako takovým, fake news, podívali jsme se na ně z historického kontextu, zabývali jsme se psychologickými aspekty, ale vlastně pojem hybridní válka dnes možná slyšíme, ne že poprvé, ale dnes se jim zabýváme cíleně poprvé. Zkuste nám prosím více vysvětlit, co si máme představit pod pojmem hybridní válka. Ano, já v podstatě se nelze divit, že většina lidí slyší tento pojem poprvé, nebo protože ten pojem je docela nový. Je to jak kdyby nové pojmenování starých trendů, které lidstvo nebo historii lidstva prováděli i v předešlých dávných dobách, ale samozřejmě při vzrůstajících nových různých moderních aspektech, tak někteří lidé nabyli přesvědčení, že je potřeba nově pojmenovat vůbec toho, co se děje kolem nás. To znamená nějaké metody válčení, které přímo neodpovídaly laickému pohledu na to, jak vypadá válka, tak lidé pojmenovali hybridním způsobem. Ono to není tak dávno, já když jsem se potom trochu pídil, kdy vlastně vznikl vůbec ten pojem hybridní, tak se říká, že to bylo někdy v období čečenských válek, kdy vlastně Čečenci bojovali proti Ruské federaci. No a my jsme k tomu přistupovali, že
protože my známe dobře asymetrický boj, nebo známe různý povstalecký boj a tak dále, ale vždycky jsme to jako připodobňovali i s tím hybridním způsobem válčení, který se ještě v této době takhle nejmenoval, protože jsme brali, že vždycky ten slabší nějaký povstalec, který prostě nemůže konkurovat vyspělým armádám, musí bojovat nějak jinak, nějak jako buď nějak improvizovaněji a můžeme říct i zákeřněji, protože nejsou schopni konkurovat. No a změna přišla potom, úplně obrovská změna přišla vlastně po okupaci Krymu Ruskou federací v roce 2014, kdy najednou prostě se začal mluvit o hybridních způsobech, že, a, které vlastně aplikoval státní aktér, což v tuto chvíli byla vlastně Ruská federace. No, tam vznikl vůbec ten pojem a začal se samozřejmě ten pojem neustále skloňovat a zejména nadužívat. To znamená, že cokoliv nám jako nezapadá do našeho pohledu na válku, tak tomu říkáme hybridní, ne válka, ale já ještě bych byl opatrný na slovo válka, prostě já většinou tomu říkám hybridní způsoby válčení nebo boje nebo tak. Jo, válka je ještě takový jako úplně ten nejnadřazenější pojem. Promiňte, mluvil jste vlastně o tom, že tím novým prvkem je vstup státního aparátu tady do těch věcí. Přesto mě jako ještě zajímá, jestli spatřujete i nějaké jako zásadní změny v tom, jakým způsobem se válčilo v druhé polovině 20. století a dnes, protože mám teď na mysli jako vstup médií, konkrétně internetu a sociálních sítí, kteří, což jsou jako novinky, dalo by se říci, jako válčení a konfliktů. Hraje to tam nějakou roli v hybridním válčení? Tak ten informační prostor hrál v podstatě roli v každém konfliktu, i kdyby jsme se vrátili prostě do dob, kdy Čingis Khan táhl na Evropu. Jo, nějak prostě ty věci, které fungují, dá se říct, v nějakém oboru lidské psychologie a v tu dobu vlastně za Čingis Khana třeba psychologických operací, tak fungují i dneska. Jo, a neustále vlastně zase, jak se lidstvo vyjelo, tak v každém konfliktu bylo potřeba, jako jak kdyby ten informační prostor nějakým způsobem monitorovat, ovládat a nebylo to jinak ani samozřejmě během té druhé poloviny 20. století, během světových válek. Co je jiné dneska, tak dneska ten informační prostor je přehlcen. Jo. Dále ten informační prostor, všichni to vidíme, že vlastně dostat nějakou informaci rychle kamkoliv na světě lze okamžitě bez překážek. To znamená, každý z nás je nositel nějaké informace a může prostě jí dát okamžitě na internet a samozřejmě sdílet. A tím, co je teda velkým rozdílem, tak narůstá právě ta důležitost té domény, toho informačního a potažmo kybernetického prostoru. To samozřejmě vidíme, proto je to i další důvod, proč vlastně jsme vznikli, protože musíme fungovat ve všech těch doménách a nelze říct si rozhodně, nebo myslím si, že každý z nás ví, že ten prostor jako nezmizí, že spíše bude ta důležitost neustále narůstat. Jo. To se bavíme o informační a samozřejmě i o té kybernetické doméně, protože v momentě, kdy veškerá zařízení budou prostě propojená se světem, budou napojena na internet a to se nebavíme pouze o vojenských zařízeních, ale samozřejmě veškeré ledničky, všechno, tak samozřejmě bude vzrůstat ve společnosti i vlastně, dá se říct, na naší planetě je důležitost té kybernetické domény. My jsme se v minulosti taky zabývali tím, co je vlastně cílem dezinformací, vytváření nějakého společenského konfliktu, jakýsi rozvrat, jo? Tak jak jsme zmiňovali, co to dělá s našimi emocemi, na jaké emoce to cílí, tak mě napadá, jsou cíle, na které míří hybridní konflikt nebo válka jiné, nebo na jaké cíle vlastně míří konflikt, hybridní válka? Chci nějak uchopit. Ano, já to zkusím vzít tu otázku vlastně odzadu. A vlastně je jedno, jaký máte ten vojenský cíl, ten většinou je špatná armáda, která ho vyzradí, ten vojenský cíl, jo? Aby protivník věděl, co je naším cílem. A v NATO terminologii se to jmenuje takzvaný end state, to znamená nějaký konečný stav, ke kterému vlastně směřujete veškerou činnost. A samozřejmě i v těch hybridních konfliktech nebo prostě u státu, které působí ve všech doménách, tak vlastně mohou mít nějaký end state, ale to neznamená, že ho musí mít. Oni můžou mít nějaké krátkodobé cíle, střednědobé, konečný cíl. A o těchto cílech můžeme samozřejmě pouze spekulovat.
Takže co je třeba smyslem nějakého státu nebo velmoci, která působí hybridně proti Evropě, Evropské unie, státu NATO? To my můžeme pouze spekulovat, můžeme prostě pomocí různých analýz na to jako přicházet, můžeme studovat samozřejmě, co proklamují vedoucí představitelé daného státu, daného státního aktéra a tak dále. A z toho můžeme jak kdyby odečíst nějak ty jejich třeba, dejme tomu, střednědobé cíle. Ten konečný stav většinou můžeme se dozvědět u prohlášení nějakých nejvyšších představitelů, ale to jsou takové, jako, jak se říká, ty sny. Jo. Protože ta cesta k tomu konečnému stavu, i k tomu end stateu, což si dobře uvědomujeme i my v rámci Severoatlantické aliance, může být dlouhá, trnitá a neznamená, že prostě většinou tam není, jako můžeme kalkulovat nějak s časem, ale většinou je to velmi těžké. Hmm. A samozřejmě ten konečný stav se může neustále vyvíjet. Rozumím. Když jsme se vlastně bavili o vstupu státního aparátu do vlastně toho hybridního válčení nebo do toho, jakým způsobem ovlivňovat a přebírat sílu a moc, tak můžeme se bavit o tom, že je to vlastně opravdu jako vědomý cíl mocností, jako vyvolávat krizi, demoralizovat, jo, společnost, převzetí kontroly. Je to jako vědomý cíl, nebo je to v podstatě něco, co se nějak živelně děje a teď a tady se využívají, zneužívají prostě jako prostředky média, která mimochodem způsobují to. Je to opravdu tak jako zvědomý proces? Určitě. Já bych jenom na začátek možná poupravil, že vlastně ona neexistovala nějaká hybridní válka, do které někdo vstoupil. Jo, to je... Je to spíše tak, že veškeré ty dlouhodobé metody toho působení tady vždycky existovaly, ale začali je aplikovat někteří státní aktéři, kteří se vlastně osvojili. A ať už z historického hlediska, kdy prostě mají různé jak kdyby zkušenosti s těmito doménami a tak dále, a oni vlastně do nich vstoupili a začali je využívat. To, co je to vědomé, tak zcela určitě. Tady tento slide jsem si vypůjčil ze serveru, když to řeknu český euhyb.net.eu, a vlastně oni nějak se pokusili zobrazit nástroje vlastně hybridního působení. Když se podíváme uprostřed, tam je nějaký ten cíl, tam je nějaký ten end state, to znamená ten terč, ke kterému je potřeba směřovat. A jak jsem říkal už, jestli k němu dojdeme nebo ne, to může být prostě dlouhodobá záležitost. Jo? Tam většinou je to i o kulturních rozdílech, v jakém časovém horizontu uvažuje daná země, že jo, nebo daná společnost. Že jo. My na západě máme rádi to uvažování ve čtyřletých cyklech nebo pětiletých, protože to je u nás volební období, když to řeknu takhle. Jo. A samozřejmě víc na východ, když se budeme bavit o Čínské lidové republice, tak tam samozřejmě čtyřleté období neznamená téměř nic. Jo. A to znamená, je tam nějaký ten uprostřed, a pak jsou různé ty nástroje. To znamená, tam jsou, že je to samozřejmě v anglickém jazyce, ale jsou tam diplomatické nástroje, politické, kulturní. Je to o nějakém získávání vlivu. A my samozřejmě jako kybernetické informační síly, tak máme primárně, řešíme ty kybernetické a informační nástroje. Jo, samozřejmě kritickou infrastrukturu ve státě a zpravodajské služby, to řeší úplně někdo jiný, jo, nebo kulturní nástroje. A jde o to, a teď je potřeba možná zmínit slovo etika, že ano, jsou i státní aktéři a vidíme to v současnosti, který prostě ten end state nemají ušlechtilý. Jo? Nemají prostě nějaký. Takže jak jste říkala, může to být, já nevím, působení na Evropskou unii, aby se rozpadla, aby jsme se tady všichni rozhádali a pokud možno jako oslabili, což funguje, tak ano, je to jeden z, nemusí to být end state jako konečný stav, ale je to třeba jeden ze střednědobých cílů. To, jestli se to někomu povede nebo ne, to samozřejmě je taky na nás, jo, není to jenom na něm samozřejmě. Jo. A vlastně něco podobného ale známe i v rámci Severoatlantické aliance. Jo. My samozřejmě většinou nemáme ten cíl, jako dá se říct, z toho etického hlediska nějak, my prostě nebudeme působit v rámci Severoatlantické aliance proti nějakému státu, protože ho chceme rozvrátit, aby tam vznikla občanská válka a prostě bojovali mezi sebou, aby jsme ten stát oslabili. To nám většinou politická reprezentace nikdy neschválí v rámci Severoatlantické aliance a ani vlastně západní demokratické režimy nebo společnosti takhle vlastně nefungují. No, takže, ale v momentě, kdy my ten cíl máme taky uprostřed,
A i na to si uvědomuje, že třeba to může být, dejme tomu, že jo, afgánská mise, 20-letá mise, to znamená vybudovat, jo, teď je samozřejmě opatrně, byl bych opatrný na to, co byl vlastně konečný stav afgánské mise, jo. Protože to je to, jak si to ten mediální prostor utvořil a pak říká, na to chtělo dosáhnout tohle, Spojené státy chtěly dosáhnout a ono to přitom jako nemusí být vůbec pravda, jo, protože ty samozřejmě cíle krátkodobé, střednědobé, dlouhodobé se vyvíjely, jo. Takže ale primárním cílem bylo třeba v Afghánistánu způsobit to, aby to nebyl safe haven, jak to říct česky, jak kdyby takový to volné pole působení pro Al-Kaidu. No, protože tam vládl Taliban, který sice neměl jako přesah nějaký globální, ale ten skrýval Al-Kaidu, která způsobila nebo udělala 11. září, že jo, teroristický útok. A proto se Američané se svými spojenci rozhodli, že prostě je potřeba vyřešit Al-Kaidu, která sem je úplně v klidu v Afghánistánu. No. A samozřejmě my v rámci Severoatlantické aliance máme takzvaný comprehensive approach, což do češtiny se překládá neúplně doslova jako komplexní přístup. A my si také uvědomujeme, že to neuděláte pouze tou jednou množinou, co máme na tom obrázku, co znamená těmi vojenskými nástroji. A musíte použít veškeré nástroje. To znamená diplomatické, politické, kulturní a tak dále. No, a zase můžeme směřovat tomu end state. Podstatný rozdíl je prostě v té etice, že většinou lidi s nějakou schopností vůbec posouvat nějakou etiku, tak vám můžou říct, ano, ten cíl je naivní třeba, ale nemůžu vám říct, že je prostě, že je třeba, já nevím, špatný ten cíl. Jo? A ani to vlastně u nás, jo, u nás demokratické západní společnosti prostě většinou tohle jako je neobhajitelné, kdybychom s tím někde přišli. Vlastně to mi přijde důležité, co říkáte, zmínit nějaký etický rámec, kdy mluvíme o ušlechtilých cílech. Dalo by se teda říct, že rozdíl mezi tím, kdo používá nebo kdo jakým způsobem přistupuje k tomu cíli, nebo takhle to řeknu, rozdíl mezi demokratickými a nedemokratickými režimy je právě v tom ušlechtilém cíli, dalo by se říci, a že ten etický kodex je něco, co je pro, dejme tomu, demokratickou společnost to určující, kdy se bavíme buď o hybridní válce, nebo se pořád bavíme o něčem, co je jaksi jako přijatelné společensky. Je to tak? Chápu to správně? No, neexistuje žádný etický kodex samozřejmě, ale jak jste řekla, že ta přijatelnost pro společnost je prostě jiná v těch západních zemích, že? Vyspělejších. To zcela určitě. No, my jsme vlastně teď se podívali na diagram, kde vidíme, co všechno vstupuje do toho jako cíle. Přesto přeze všechno možná pro nějaké zpřístupnění nám lajkům. A když se bavíme o hybridním způsobu válčení, tak vlastně já si to představuju, že kromě běžných zbraní, jo, existují jakési nevojenské prostředky, kam patří třeba kybernetický útok, dejme tomu. Jo. Je ještě něco dalšího, co bychom mohli takhle jako přiblížit, co nejčastěji se používá vlastně v tom, já nevím, jestli mohu říkat, jo, hybridním způsobu válčení, kromě třeba kybernetických útoků, co tam ještě patří? Já tady budu určitě teďka zcela konkrétnější, tak samozřejmě, když se budeme bavit, protože mám nejblíž k té informační doméně, tak samozřejmě je to informační působení vůči vlastně napadaným státům. To znamená, že informační působení Ruské federace do Evropy, do Evropské unie existuje a většinou nemá moc ty ušlechtilé myšlenky, nebo vlastně není to o tom, že by... Jo, samozřejmě informační působení tady cokoliv vlastně, co provedeme, je informační působení. Jo. To, že přijede, že vlastně na české ambasádě někde máme českou vlajku, tak je to vlastně informační působení. My tam ukazujeme, že jsme tam a tak dále, že jsme Česká republika a vlastně zase se můžeme bavit, jakože vlastně na to není nic špatného. Jo. Ale informační působení Ruské federace vůči jak unijním státům, tak oni to velice slušně konkretizují, jako většinou jsou tak, aby vyhovovali Ruské federaci. Jo, a většinou jsou rozvratného charakteru než nějakého jako šíření kultury a tak dále. To je prostě ten rozdíl mezi GT institutem, který tady prostě učí České republice němčinu a ukazuje německou kulturu, anebo prostě nějakému agresivnějšímu způsobu jako šíření toho vlivu, jo, teda dané země.
Bavíme se vlastně o tom, jak se dají využít a v tomhle případě zneužít informace k tomu, abychom... A ještě bych k tomu teda se pokusil dodat, tak vlastně ono, my nemusíme spekulovat, nám stačí prostě číst jak kdyby vojenské předpisy Ruské federace nebo poslouchat jejich vrcholné představitele ještě v době, než vpadli, než provedli tu agresivní válku na Ukrajině, tak vlastně to stačilo je poslouchat a je číst. Jo. Oni přímo to zmiňují. Takže když se třeba bavil Valery Gerasimov v několika proslovech o tom informačním působení, tak což je vlastně Valery Gerasimov je pravděpodobně ještě stále náčelník generálního štábu Ruské federace. A ten přímo říkal, že informačně působit nemusíme pouze na kritickou infrastrukturu nebo vojska a tak, ale můžeme působit na tu populaci toho napadaného státu, protože to je velice důležité. Prostě způsobíte společenský rozvrat ve společnosti, tak ta malá armáda s tím vlastně jako má velice jako těžké pořízení, no, protože ta společnost, když to vlastně přeneseme na Českou republiku, že jo, která bude mít téměř 11 milionů obyvatel, a armáda má pouze, dejme tomu, jako necelých 30 tisíc lidí. No. Takže vlastně tam je ten poměr sil. Je to celospolečenská záležitost. Jo. To je zase jako součást toho hybridního válčiště, když to řeknu takhle, je, že se nesoustředí jenom na ty vojska, která jsou malá, ale tam prostě je to celospolečenská záležitost. Jo. Obrany schopnost země není záležitost pouze armády, ale je to celé společnosti, což samozřejmě dneska vidíme i na Ukrajině. Že? Vy jste zmínil informační působení. Možná by nám pomohlo, kdybychom zkusili být ještě konkrétnější. Co si máme vlastně pod tím představit? Co to jako vypadá z vašeho pohledu informační působení, které má nějaké dopady? O čem se konkrétně bavíme? Jak to vypadá? Jak to poznáme? Tak my samozřejmě... máme jak kdyby slušný monitoring na to, že víme, co se děje v našem českém informačním prostoru. Jo. A většinou v tom hledáme vlastně ty úkoly armády, to znamená to, co zajímá armádu. Jo. A z nějakého, zase když se budeme bavit o nějakých, jak to máme rádi my vojáci, dlouhodobý, krátkodobé, střednědobé cíle a tak dále, tak ten dlouhodobý cíl je vyvolání vlastně nedůvěry společnosti ve vlastní instituce, ve vlastní stát, sami sebe navzájem prostě rozhádat tu společnost, aby byla slabší. Jo. V momentě, kdy je ta společnost rozhádaná, kdy je slabá, kdy se tady prostě nedomluvíme vůbec na ničem, tak vlastně mnohem líp se na ten stát jako daný působí. Další informační působení může být na konkrétní třeba, když to řeknu, osoby, to znamená, vy chcete ovlivnit konkrétní třeba důležité osoby ve státě, které začnou nějakým způsobem pracovat pro vlastní stát, ale musí to třeba ani uvědomovat. Jo, nemusí si to ani uvědomovat. To lze mnoha způsoby, samozřejmě je to za většinou, co třeba Rusové, v čem jsou dobří a mají to v podstatě, ty zkušenosti mají od carského Ruska přes vlastně zejména studenou válku, tak jsou dobří v propagandě a dejme tomu, jako jak kdyby vůbec znají psychologii člověka, jak funguje. Takže jak kdyby pracování s lidským zdroji, tohle vlastně Ruská federace, Sovětský svaz vždycky uměl. Jo. Dneska v tom máme ty nové nástroje, to znamená, je to jednodušší. Ale ten dlouhodobý cíl, jak jsem říkal, je prostě rozvrátit tu společnost nějakým způsobem. Jo. Nemusí to být samozřejmě jako Ruská federace. My říkáme, jako prostě my armáda řešíme to, co trápí Českou republiku spojence. Jo. I když jako sledujeme, co třeba jak působí informačně Saudská Arábie, Irán, co si dělají jako navzájem, tak jako vidíme v podstatě jako podobnosti. Jo. Tam je akorát rozdíl, že většinu nás to zatím nemusí trápit. Jako vždycky nás to musí trápit. Dneska je ten svět globální propojený, ale netýká se nás to tak bezprostředně. No, pak můžou být různé jiné cíle, třeba střednědobé, krátkodobé cíle, to tady vidíme. Tady je to takové to ad hoc hledání příležitostí. Jo. Další věc je potřeba zmínit, že ne za všechno může Ruská federace, co se nám tady děje v informačním prostoru. Jo, my jsme si tady prostě naučili sami spoustu věcí, hádat se mezi sebou, jako to prostě je to většinou je to takový, jako že dneska oni nemusí jako v podstatě dělat nic. Jo, protože ono přijde nějaké nové kontroverzní štěpící, ani nemusí být kontroverzní téma. Jo? A to jsou ty krátkodobé věci. Jo? To prostě přijde COVID, tak se naučíme, jako, budeme se snažit jak kdyby oslavovat důvěru ve stát jako pomocí COVIDu. Že jo? Přijde válka na Ukrajině, takže prostě teďka, že jo, tam, a zase je tam krásně vidět, někteří ty lidé, ten informační přesah tam samozřejmě je. Jo?
To znamená skupina lidí, který odmítali očkování a říkali, že covid je výmysl, že neexistuje a že to je podvod lidstva. A potom říkali, byly i takové zvrácené teorie, že 5G vysílače šíří covid, že jo, a tak dále. Tak ten přesah je tam takový, že většinou u nich třeba, jako dejme tomu, nenajdete třeba příliš fanoušku Evropské unie a zároveň u nich najdete prostě spoustu fanoušků Ruské federace. Jo. A proč tomu tak je, tak je jako, já si myslím, že úplně nějaký prapůvod je prostě, že ten člověk je nějakým způsobem třeba protisystémově jako naladěn. Jo. A můžeme se zase bavit o, jako v rámci sociologie, psychologie, proč k tomu jako danému člověku k tomu došlo. Ano, i sociologové, psychologové se s tímto tématem zabývají. No a vlastně, jak vidíme ten přesah, tak ono může přijít něco v budoucnosti, zase něco nového a ti lidé vlastně zase jako většinou budou na té protisystémové straně, když to řeknu takhle. Zase, jak do toho můžou vstupovat ti Rusové nebo tak, tak občas se stane to, že přesně, jako, že ano, válka na Ukrajině, ruská válka, ruská agrese na Ukrajině, tak je zajímá. To znamená, že oni do těch informačních prostorů kdekoliv po světě vstupují. Jo. A zase, když vidíme i jak kdyby tu skupinu těch protisystémově naladěných lidí, tak v momentě, kdy vlastně přišla ta ruská agrese první den, tak vlastně se nedělo vůbec nic. Jo. Oni nevěděli prostě, jak se na to mají jako dívat. A postupem času, jak my říkáme, prostě dostanou prostě jak kdyby ten, nechci říct noty, to ne, ale prostě konečně se v tom zorientuje a činou tu orientaci provede Ruská federace, začne šířit ty narrativy prostě to, co se skutečně děje a oni to vlastně začnou pomalu přijímat, papouškovat a tak dále. Jo? Takže samozřejmě ten narrativ nebo ten příběh, že vlastně jako, že docházelo k kdyby uzurpování ruskojazyčného obyvatelstva tou ukrajistickou, fašistickou, jako fašistickým vládnoucím režimem, je samozřejmě ruský narrativ a dneska to samozřejmě ty lidé proti systému, ve kterých fandí Rusku, tak prostě přijímají. Nehledě na to, co se tam děje, což je nejhorší asi, to už není hybridní samozřejmě válka, to už je normální válka se vším všude, v tom nejhorším, jak lidstvo válku zná. Bohužel. Mě zaujalo, že jste zmínil, že si tak trochu vystačíme sami, co se týče rozvracení a společnosti. Zmiňoval jste velkou nedůvěru v instituce, vlastně i v nějaké elity, že to s tím souvisí. Hmm. Tak se nabízí otázka, i když jste, myslím, už částečně na ně odpověděl. Jak si stojíme jako Česká republika ve vztahu k hybridnímu válčení a jsme její součástí vlastně? Ano, tak jako Česká republika ve středu Evropy, člen Severoatlantické aliance a člen NATO, tak samozřejmě nestojíme bokem. Jo. Dneska zase, když se na to podíváme i ve vztahu od té Ruské federace, tak oni dneska už to zcela veřejně proklamují. Jo. To, když někdo říkal ještě dříve před Ukrajinou, jako vy příliš tím Ruskem strašíte, tak dneska jako stačí si pustit ruskou televizi, to, co tam říkají, jo, nejenom o České republice, ale vůbec jako o NATO, o Polsku a tak, jako, že jo, o státech, které jsou nám blízko, blíže, tak zcela určitě jako se nás to nemine. Potom, jak jsme na tom, jako, já mohu porovnat zejména samozřejmě v rámci Evropy, jo, tak jsou samozřejmě státy, které ať už z nějakých historických nebo geografických nebo v rámci historické historie nebo geografické polohy, tak samozřejmě nejsou úplně tak jako příjmem tom, nechci říct, v tom nejsou jak kdyby primárním cílem toho informačního působení. Jo. Tam, když se prostě budeme bavit o Portugalsku, které je s státem jak Evropské unie, tak Severoatlantické aliance, tak jako ano, je na něm mnohem méně působeno, než jak, jako vlastně bychom si jako, než vidíme tady v rámci České republiky. No potom to se bavíme, když to vezmeme tu jednu část, vlastně na koho se tady nejvíc působí, tak je to samozřejmě, jsme v tom my, jsou v tom pobaltské státy, je v tom Německo, je v tom Itálie, je v tom Velká Británie. Jo? A tam je rozdíl, že vždycky jako i v rámci té Evropy se většinou přizpůsobuje to informační působení tomu danému státu. Jo? Každý stát i v té malé Evropě, vlastně, nebo u těch malých států má nějaké historické odlišnosti, kulturní odlišnosti. Všechny populace vlastně pálí něco jiného. Jo? Takže v podstatě, když to řeknu úplně jako laicky, tak samozřejmě vznést téma sudetští Němci v pohraničí v Itálii, tak to samozřejmě nikoho nebude zajímat. Jo? Když to samozřejmě u nás to stále lidi asi zajímat bude.
Jo, a co se týče potom jako naší obrany schopnosti, tak já si myslím, že tím, že se udělalo pár dobrých věcí. Udělalo se to, že my jsme si to konečně uvědomili a dneska už to většina minimálně té odborné bezpečnostní a samozřejmě i té politické reprezentace země uvědomuje, že prostě nestojíme bokem. Jo. Dřív prostě dezinformace, to bylo takové jako někde, že se občas o tom napsalo. Dneska je to, že jo, zcela hlavní téma ve všech téměř jako vzdělovacích prostředcích. To se podařilo. A další věc je, já si myslím, že kopírujeme jak kdyby zase trošku tu hranici toho bývalého východního bloku a toho západního bloku. A je to vidět ve spoustě průzkumech. Tam samozřejmě jsme na špici, co se týče jako toho bývalého východního bloku v rámci vlastně Evropy, společně s pobaltskými státy. Jo, když se podíváme prostě víc na východ, tak je to většinou horší, jako jak ty státy jsou schopni se bránit. Ale je to vidět dokonce i v Německu. Jo. Když se prostě podíváte na bývalé východní Německo a bývalé západní Německo, tak i tam jsou vidět rozdíly. Jo. Prostě máme, já si myslím, že si to stále neseme v hlavách, stále, jak kdyby to řeknu, je tady ten ta větší nedůvěra v ty státní instituce tady stále jsou. Jo. Jedna věc, že to máme historicky, že jo, protože jsme si tady prožili nějaké nedemokratické režimy. No a druhá věc je, že si myslím, že v podstatě ta, kdyby, že se k tomu, k té větší důvěře prokousáváme mnohem pomaleji, než bychom měli. Rozumím, vlastně mluvíme o tom, že třeba že ty státy bývalé visegrádské čtyřky jsou v něčem hodně podobné právě v té velké nedůvěře vůči institucím, což je živnou půdou podle mě pro vlastně výkvět dezinformací nebo pro působení poměrně snadné, protože vlastně máme nedůvěru skoro ve vše a ve všechny. Je to pak obtížné se vlastně chytat toho, co je pravda a co ne. Každopádně chci se zeptat, jestli byste dokázal zobecnit, jestli existují nějaké nejčastější narrativy, které třeba cizí země, nepřátelské vůči České republice v rámci hybridní války používají aktuálně. Případně kdo za nimi stojí nejčastěji? Tak stále bych byl opatrný na svou hybridní válku. Okay. Když se budeme bavit o tom informačním působení, tak zase můžou být krátkodobé, můžou být dlouhodobé. Jo. Třeba když nás zajímaly jako dlouhodobé narrativy, co třeba šíří právě třeba Ruská federace jako vůbec do světa, jo, nejenom na Českou republiku, tak takové to jako, že Rusko je fajn a má skvělou kulturu a všichni by se měli odstěhovat do Ruska, tak třeba nebyl nejsilnější narrativ. Jo. Protože oni ví, že jako ten narrativ jako nemá takovou jako šanci úplně na úspěch, kromě těch lidí, kteří fakt jako v Rusku v životě nebyli a vůbec si jako nedomýšlejí ty důsledky, jak to tam jako ve skutečnosti je. Jo, takže ale samozřejmě takový ten narrativ, jakože Evropa je v úpadku, jo, Západ je marný, jo, že prostě že důležitost Západu končí. Jo, že samozřejmě Evropská unie se, jo, nefunguje, NATO je agresivní organizace, která chce válku. Jo, vlastně celá ta agrese na Ukrajině byla odvolena tím, že vlastně NATO je chtělo blíž jako Rusku, aby Rusko mohlo zničit, jo, což tam se asi nikdy jako názorově s Ruskou federací neprotneme, jo, tam prostě jak přemýšlí NATO a jak přemýšlí Ruská federace. Ale to jsou ty hlavní narrativy, jo, NATO, Spojené státy chtějí válku a chtějí zničit Rusko třeba, jo, to je z pohledu Ruska, když samozřejmě mluvíme o té Ruské federaci, jo. Samozřejmě, a pak můžeme jako spekulovat třeba, nebo ne spekulovat, ale zase může být třeba názorový překryv Čínské lidové republiky a vlastně Ruské federace, jo, že samozřejmě oslabenější Západ, to znamená Evropu, a úplně nejlíp jako rozhádat Evropu a Spojené státy, to může být jako určitě cílem pro obě tyto velmoci, jak Ruskou federaci, tak Čínskou, takže tam jako třeba jako nějaký přesah je, jo, zase, že tady prostě si budou vyhovovat v tomhle, jo, takže nemůžeme čekat jako... jo, takže většinou je to, ty hlavní narrativy bych jako sdělil asi, jo, NATO je agresivní, chce válku, my se musíme bránit, Evropská unie je úpadek, nic tady nefunguje, je tady špatně, nedá se tady, jako jak kdyby, my říkáme, vylézt na ulici, že hned se vám něco stane, což je absolutně samozřejmě blbost, protože jako když se díváme na třeba jako, že jo, ať to jsou ty nejbezpečnější státy světa, tak většinou jsou tam evropské státy a tak dále, jo.
No a až ten narrativ jako typu Rusko jako je super a všichni jako minimálně na západě, tak je až jako dávno jako buď třetí nebo čtvrtý jako, a to jsou informace už nějaký rok staré, takže nevím, jak se to třeba vyvíjí dneska. Samozřejmě dovnitř Ruské federace, tak samozřejmě tam určitě tam Rusko je nejlepší na světě, tak samozřejmě tam to bude asi narrativ číslo jedna. Já teď přemýšlím, co s tím, jo. Že vlastně chceme-li se hlásit k demokratickým hodnotám, tak asi nemáme nějakou zásadní šanci ovlivnit, jaký typ informací nebo s jakými informacemi prostě lidé a jako společnost budeme nakládat, k jakým si budeme prostě dostávat. Samozřejmě asi nějaký typ třídění a jakýchsi pravidel do prostoru sociálních sítí internetu dostat musíme, protože zatím ta pravidla tam jsou v procesu a bylo to až příliš bezbřehé, zdá se. Nicméně ptám se, když vlastně se bavíme o tom, jak silný vliv mohou mít právě ty informační, dejme tomu, operace s nějakým jasným cílem. A je to velká nedůvěra v instituce, v média, dejme tomu ta celostátní třeba, jo, která sleduju. Máte nějaký tip, jak se z toho dostat? Co jako občané, jak můžeme jako občané čelit tady těm útokům, dejme tomu, na nás? Co byste doporučil, na co se zaměřit? Tak těch věcí asi spousta. Jo, zase to jsou nějaké dílčí typy, co třeba zlepšit. No, a pak samozřejmě potom nějaké ty komplexnější přístupy zase, co by měla dělat jako celá společnost, celý stát, tak je, ale většinou nemají ten krátkodobý efekt, budou mít efekt až z dlouhodobějšího hlediska. Jo, když vy jste sdělila média, jo, nedůvěra zase médií nebo nedůvěra občanů v média je zaprvé tím, že ano, máme tady zase menší důvěru v ty média, než je třeba zvykem ve skandinávských zemích a máme to zase historicky, kulturně a tak dále. Ale druhá věc je vlastně, že částečně ta média si za to můžou sami. Jo? Že vlastně tím způsobem, jak vůbec fungují média, jak vlastně, že jo, snaží se prodat článek, jo, který vlastně většinou lidi zajímají negativní věci. Jo? Jak to znamená, najdeme si spíše ty negativní témata v médiích, než ta pozitivní témata. Jo? Já říkám rád na přednášce, jako kolikrát si přečtete v médiích, či to zobecníme, že dneska dálnice D1 projela bez problému a nic se nestalo, že jo. Jo, to prostě nikoho nezajímá, že jo. Ale v momentě, kdy je tam velká nehoda, tak samozřejmě to. No, ale u těch médií je to, tam je to krásně vidět třeba u těch clickbaitů, jo, že prostě u toho nadpisu, který má prostě zaujmout, jo, že prostě kolikrát, a zase my víme, že ty lidi prostě, jak jsou informačně přehlcení, oni většinou nejdou do hloubky toho článku. Takže si přečtou název, jo, jak to scrollují vlastně na těch svých mobilech, anebo prostě na tabletu, na počítači. Oni si přečtou název a udělají si názor. Jo, takže ta podstatná informace je vlastně většinou v tom nadpise a tam ta média, a to se můžeme bavit, jako, že je rozdíl samozřejmě mezi těmito médii, že jsou média, které vyloženě ví, co dělají a mají z toho jako živnost. Jo. A se můžeme bavit o těch dezinformačních webech, které prostě dneska ví, že to prostě to je business, to není, z jejich pohledu to není žádná válka, jo, u spoustě těch dezinformačních webů je primárním cílem zisk, jo, ne, vlastně, ale i u těch normálních komerčních médií, tak tam prostě vidíme jako špatný článek, jo, to je prostě hrůza, když to vidíme psychologicky, nebo když to vidíme, jako co to udělá v tom potom informačním prostoru, tak vlastně, jo, tenhle politik řekl něco, do toho clickbaitu napíšete úplně jako něco jiného a pak je z toho prostě hrůza. No. A vlastně přitom řekl úplně něco jiného. Novinář. A potom ty... Pardon. A těch, říkám, jak těch typů je strašně moc, jo. A těch dlouhodobých věcí, tak je to... když to hodně zobecním, tak je to prostě budovat tu důvěru nejen ve stát, ale v nás sebe. Jo. Člověk, když cestuje, tak vlastně... zjistí, že nejvíc nadávají na Evropu Evropaní, nebo Češi. Jo, protože prostě potom, když se bavíte ve světě a říkáte takové ty věci, jako co tady berete jako samozřejmost, tak vám prostě ty lidi kroutí hlavu a nechápou, jak můžete vůbec tak jako skvěle žít. Jo. To prostě, to jsou zajímavé věci. Jo. Prostě, když řeknete, mě se to stalo v jedné nejmenované zemi, a že vlastně u nás, když člověk odejde do důchodu, že mu jako stát dává peníze, tak se na mě dívali, jako že jako kde to žijeme, jo, prostě. A to, i když jako samozřejmě víme, že ty peníze nejsou takové jako
jako nějaké, jak kdyby, že by ten člověk mohl žít na vysoké noze, jo. Ale to jsou takové věci. A je to vidět i jako vlastně nejvíc, když tady dlouhodobě posloucháme, jako jak Evropa vlastně je slabá a tohle, a že se rozpadne a že nás tady pohltí Čína a tak, tak většinou to říkají ty lidi, kteří vlastně potom tomu buď přispívají, anebo prostě se bojí úplně všeho, jo? Že vlastně, že nemají ani tu důvěru sami sebe, jako říká, ale fakt jako to chce klid, jako fakt jako si uvědomuje, že prostě my se tady i v rámci té Evropy vojenský třeba to vidíme, jakože nejsme sice nejsilnější, jo? Prostě Spojené státy jsou největším přispěvovatelem do Severoatlantické aliance, ale když to vezmeme ekonomicky, tak my jsme opravdu největší jako ekonomická mocnost jako v rámci světa, jo. A jako akorát to musíme si nutit, jako což my jako děláme, jo, v rámci té Evropy, no. Vlastně jste zmiňoval taky důležitost mít v životě a pozbírat v životě tak zkušenosti ideálně prostřednictvím třeba cestování, abychom mohli tu naši realitu zkoumávat a vlastně si uvědomovat, že se nemusíme mít tak špatně. A taky si odnáším z vašeho povídání důležitost, jak nakládat vůbec s informacemi, jinými slovy, a mít jakousi mediální gramotnost, lidské myšlení, protože asi nedonutíme všechny novináře k nějaké cti a k nějakým, aby všichni byli svoji profesi vykonávali, jak nejlépe to nejde zařídit, to tak prostě na světě bude vždycky. Ale jediné, co s tím můžeme udělat, je asi si naučit, jak nakládat s informacemi kriticky, jak se v tom mediálním prostoru bezpečně pohybovat, což vlastně se dostávám úplně k poslední části našeho rozhovoru, a která směřuje k našim divákům. Naši diváci jsou totiž z řad pedagogických pracovníků, nejčastěji učitelé tedy. Tak se vás chci zeptat, jestli byste měl na závěr pro ně nějaké doporučení, nebo dejme tomu nějaké sdělení, které bychom jim vzkázali. No, to je těžké, ale pravděpodobně mě napadá určitě jedna věc, že je to asi jako v každém oboru, že vlastně pravděpodobně to bude i mezi pedagogickým personálem, že jsou vlastně většinou lidé, kteří tu práci buď vykonávají jako poslání, no, že prostě žijí tím, co dělají, vzdělávají se, zajímají se, a pak je část lidí, která prostě to bere jako obživu. No, že prostě nutné zlo, které je živý. No, tak já bych si asi přál, aby v tom pedagogickém sboru bylo co nejvíc těch lidí z té první části, no, což si přeju v každé organizaci i v rámci samozřejmě armády, aby ty lidi prostě tím žili, že to je poslání. A co si myslím, co nám jako, nechci říct chybí, ale na co bych apeloval, je možná nejenom jako vzdělávat, ale vychovávat i k nějakému zdravému vlastenectví, jo, ale zdravému, jo. Prostě vlastenec není, jak se říká, patriotem byli i nacisti, jo, a mysleli to s Německem dobře, jo, ale kam to dopadlo, nebo jak to dopadlo, to všichni víme, jo. Ale to zdravé znamená přesně jako z mého pohledu, teď teda budu mluvit jenom za sebe, jo, samozřejmě nemluvím za armádu České republiky, to je potřeba zmínit, jo. Dle mého je to taková, jak říci, znamená to mít rád svoji vlast, ale neznamená nenávidět ostatní. Jo. A potom jako být i kritický k té svoji zemi. Jo. Nemyslet si, že já sice jsem český vlastenec, ale jako, teď mluvím konkrétně o sobě, ale dokážu si jako přiznat kriticky, že některé věci tady prostě nefungují nejlíp, jak by mohly. Jo. A to vlastenectví potom můžeme přenášet do toho, že já vlastně bych měl přemýšlet o sobě, a to může být pedagog, to může být potom i student, co vlastně můžu udělat, aby to tady fungovalo kolem nás lépe. Jo, v té naší zemi. Protože mám prostě rád a co může fungovat lépe. Jo, vlastenectví prostě není styčit pravici a vzít si u toho českou vlajku. Jo. To prostě, to je potom extremismus. To si myslím, že moc hezké poselství nejenom pro učitele a pro děti a žáky, ale jako pro nás, jako pro společnost. Takže moc vám děkuju, pane majore. Děkuju za zajímavé a poutavé povídání a přeju vám všem i nám, ať se máme dobře.